sobotu 8. června se na školním atletickém stadionu v Chodově ani neběhalo, ani ničím nevrhalo. Dům dětí a mládeže Bludiště připravil pro děti i dospělé netradiční soutěž, a to ve střelbě ze vzduchové pušky. Střílelo se na terč a na plechové panáčky. A jak to dopadlo, se pojďme podívat. Povíš nám, jak jsi dneska střílela? Tak já jsem na terči jsem měla 27 bodů a na panáčkách jsem měla sestřela jsem 2. No, nic moc. Že jsem nastřílela 7 bodů do terče a zabil jsem jednoho panáčka. A střílel jsi dneska poprvé, nebo už jsi někdy střílel ze vzduchovky? Já ani nevím. A ukážeš nám svůj terč? A co panáčci, kolik jsi jich sestřelil? 2. A ty? Já jsem sestřelil 2 panáčky a nastřílel jsem... Ukaž nám svůj terč. Tak gratulujem. No tak dneska jsem schodila 2 panáčky a na terči jsem dala 23 bodů. Ježíš, já si to nepamatuju. 30 do terče a 4 panáčky. A trénujete v průběhu roku? Ne, to já netrénuji, já si střílím z lidí. V průběhu roku někdy si zastřílíme s taťkou na zahradě, no. Jinak vůbec. Máme doma vzduchovku, takže jsem už střílela. Nikdy se nestřílela ještě ze vzduchovky. Tak to je perfektní výkon, gratuluju. Na druhém místě se umístil Marek Bubelíny. A Martin Hruška. Vítězem Láďa Dolej.